Nová Biathlonmánie je tady a z ní přichází i atmosféra a napětí jako při opravdovém biatlonu. Bavte se u druhého, rozšířeného vydání jako Michal Schlesinger nebo Veronika Vítková. České reprezentanty Biathlonmánie pohltila. Dostane i vás. Házejte kostkou a žeňte svého biatlonistu vpřed po tratích světového poháru v Novém Městě na Moravě. Zdolávejte kopce, sjíždějte svahy a ostatním závodníkům nedarujte ani políčko. Je tu střelnice. Padne černá, bílá nebo vám pomůže kalibr. Trestnému kolu za nesestřelený terč se nevyhnete ani tady. Vyzkoušejte si sprint, stíhačku nebo štafetu. Pravidla jsou vymazlenější, pokaždé jiná a o to je hra napínavější. Troufnete si na dvě figurky najednou při mazaném biatlonu. Taktika a strategie budou u této novinky potřeba. Dalším vylepšením jsou i karty biatlonistů. Vylosujte si toho svého a závoďte jako on. Jeho schopnosti jsou teď vaše schopnosti. S Biathlonmánií zažijete to, co na trati prožívají i naši biatlonisté. Možná se u té zábavy i trochu zapotíte.